ráno vstanu, vidím tečku. Na YouTube zvonečku. Budem slavit s Jarkou broky, zas má navíc další roky. Ovšem to nás neodradí, Jaruška nás stále baví. My za to máme rádi tramvaj, jídlo, makašony. Je to naše žena činu, jakou zvládne všechnu dřinu. Takže přejem hlavně zdraví, bez něhož by byl život tmavý. Plno dalších krásných let, ať ti září tento svět. Vše nej, Jarko! Tak jsem si říkala, že touhletou básničkou od Moniky Kajč, která mi ji napsala do komentáře, tak začnu dnešní denní vlog. Střízlivým, přátelé. Já jsem se teď právě vrátila před hodinou z pivovaru Libertas. Pivovar Libertas, to je tady náš uvalský pivovar, a měla jsem tam setkání s fanoušky. Samozřejmě, že jsem měla kameru s sebou. Stejně tak, jako jsem měla kameru tady na včerejší oslavě. Tak bych tenhle ten denní vlog chtěla věnovat takový vzpomínce na včerejšek a dnešek, jak jsem si ho pěkně užila. Co? Že jo, že se taky rádi podíváte? Já to uvěřím. Ale už teďkon bez alkoholu, jo, protože zítra jdu do práce. Tudíž, sledujte denní vlog. Jo, jo, no už je po narozeninách, ale hele, ty vzpomínky zůstanou. A už jenom na ty krásné gratulace, které jste mi napsali, ať už na YouTube, ať už na Facebook, po Messengeru. Já jsem na všechny ještě neodpověděla, protože to se nedá, toho je strašný kvanta, jo. Ale všechny si pročítám, jo, a pročítat budu, jo. Hned, jak se zase na chviličku zastavím, tak si hned prostě další přečtu. Ovšem, dostala jsem také super díky. A to první k narozeninám už před 4 dny. Adam Ševčík mi poslal pár centů, 249 korun. Jarko, na něco dobrého, jo, a už se těším, až budu sledovat tvoje makašony a budu si něco vařit podle tvých vzorů. Dokonce Adam Ševčík se pochlubil tím, že bude dělat dušený ledvinky, jo, tak jak jsem je dělal já podle mýho receptu. Hele, to ti jako doporučuji, Adame. Fakticky ty jsou výborný. A pošmákneš si. Pokud to, třeba si to můžeš ještě trošičku nějak zinovovat, ale myslím si, že bys to měl udělat přesně podle toho mýho receptu. No. Jo, a pak mě taky zaujalo, že říkáš jako, že ty moje vlogy se nejlíp poslouchají při řízení tramvaje. Bacha na to, prosím tě, ať kvůli mě nenabouráš, to by ti nepřála teda. To bys potom třeba na mě taky špatně vzpomínal. No, děkuju ti mockrát a děkuju ti zároveň za gratulaci. Adam Ševčík. Další superdík mě poslali Ostraváci. David Procházka, teda konkrétně Eva a David z Ostravy, mi poslali malý příspěvek na panáčka ke krásné gratulaci. 129 korun. No tak hele, panáčka si teda dneska už musím odpustit, ale není všem dnům konec, že? Takže děkuju moc krát. David Procházka. To je v pohodě, to byl jenom tady náš místní tygr. Tygr! Třetí superdík. A gratulaci. Mě zaslal fotograf Jakub. 50 korun. Malý příspěvek. Malý, velký, ale prostě je. Takže děkuju ti, fotografe Jakube. Díky.
Ale to se, já vás jako tady nechci, já už teďko vidět, jak si někteří rvou vlasy a říkali, ježišmarja, tak ona udělá tady celý díl ze superdíku, protože jen co jsme si přečetli komentáře, tak tady to tam teda toho má, jo. To, hele, odejdeme pryč teďko, no, jako necháme jenom prostě ty, kterých se to týká, protože nás to třeba nezajímá. Neodcházejte, přátelé, neodcházejte. Já to trošku rozdělím, jo, protože znám taky dramaturgii, znám taky trošku jako jak někteří lidi prostě by to vzali třeba jako, že jsou z toho smutný, že nezmiňuju. Ale, jelikož vás tím opravdu nechci zatěžovat a rozdělím to, ty super díky, do celého Vogu, jo, tak teďkon se přesuneme do soboty, teda o den zpátky, když tady probíhala moje narozeninová oslava s mým příbuzenstvem. A víte, kdo hrál hlavní roli? No, tak to vám snad ani nemusím prozrazovat. No já to nejsem. Už svážím gratulanty. Jedu pro dědu a babičku pražskou, my to máme takhle rozdělaný, jo. Babička uvalská, to je babička uvalská, a tady je babička pražská a děda pražský. A pro ty jedu. A kdo neví, kdo to je, tak to je můj ex-chán a ex-týně, ale my to takhle nebereme, protože pořád spolu kamarádíme, všichni. To je dobrý. Teda ale to počasí, já normálně tyhle fakticky. Já vám děkuju, vy jste se určitě modlili. Vy jste se modlili za to, aby to tady bylo takhle prostě krásný. Jo? No to je úžasný, tyhle prostě. To jsem vypočítala. Fakticky jako dneska mi to je všechno, aspoň teda doufám, dneska nakloněno. Aspoň teda zatím v rámci počasí. Navíc jsem všechno stihla, protože jako uklidit, že jo, a tak dále, protože jaký je u nás binec, vlastně mi to nevíte, no, protože vám ho neukazuju, že jo. To je jedno, počkejte. A všechno vychází. Všechno vychází. Všechno vychází, a kuřátka už se točej, jo jo. Jedna hodina odpoledne a tohle je moje první pivo. Chodí, až se vyspí. To, jo? Ne, to je jeho pivo. To je to pivo, no. To je pivo. Je to Plzeň. Jo? Jedna plus jedna zdarma, nejde to komentovat. Jo, už to filmuje, jo, jo. Takže teď vám ukážu moje speciální kuře, který díky tomu, že tady je dneska Adélka. Tak jsme ho udělali extra speciální. To znamená bez nějakých moc velkých pálivých ingrediencí. Tohle to je tohleto. Potom tohleto to je takový mediální, to je klasický. A tohle! Tohleto! To je s Chili Doktorem a tam je tolik toho pálivýho, že to ti normálně prdnou trne. Tak a jdeme to sundovat. Jdeme to sundovat. A já ho už tam opustili, ale já jsem teda mohla jít zpátky. Hele, jednou do ruce. To již máma to sledovala ze zhora, to bylo nějaké prodloužení. Jo. Prosím tě, kam jsi zmizela, pamno, oni nás vyvedli. Vyvedli z Lucene, no ale to bylo, hele, tehdy jako... Tyba, se to nevejde. Blbý, když tě vyvedli, to opravdu tam třeba se nemohl vrátit. Mně se to ani nevejde do záběru. Já nevím, co dnes tam, proč vás vyvedli? Že jsme tam celali od sebe. Otevřeným tanečním, ne uzavřeným tanečním. My jsme jednou na nějakém plese, ale otevřeným, to se nesmělo. Na nějaký ples šli do Luce a pan Gardner nechtěli pustit, protože měl fialový sako a světlý pohled. Jo, že nebyl v obleku. No to dělali tak.
Že jedně po letech. Dneska přijde důležit i do divadla. Ale po letech se to pak teprve dovolilo. Dneska mi to tak opravdu do toho divadla. Nebo speciálně extra pro Adélku, kulturský to bude pomalu v teplákách. No. Co v teplákách, ale... A tady bylo docela lidi dobře oblečený, než jsem to já říkal. Ale je fakt, že tam byli všichni takhle jako vaše generace a my. Takže oni chodili, ta naše generace ví, jak chodit, že jo? No. Do společnosti. Ale i si prospívovali někteří. Jednou v životě jsem se styděl. No já jsem se zaspívala na Adamovém plese. Hele, tam hráli takový chlápy doslova. To jde normálně masovo pustit. Se úplně rozsejpá. Úžasný to bylo. Já že vám to nikdo z nich nezná, že jo? Já jsem to mohla zpívat si slovama. No, ty jsi starší, Pavel, ty jsi půl měsíce a půl roku, ale ty jsi chodil... Jsou úplně rozsejpány. Kluci chodili o rok nesmírně. Tak fajn. Adélka pozoruje, jak se krájí masíčko. Takže, tady je porce pro Adélku. Adélko. To je tvoje. To všechno musíš sníst. To dám sem a tady dám ty ostatní. Já ti dám na talířek, aby ti to nechal. Jak se rozářili očička. Ona tady kam na mě masíčko. Ale už to je málo pálivý, ale to je hodně pálivý? Jo, tady málo, na malou, to je problém. Málo pálivý. No ona právě nechce. Jo, jo, jak je to slyší. Takže tady je medium a tady je strong, to je hard, to je hard. Tak vážení, dobrou chuť. Děkujem. Adélce, jak chutná? No, moc chutná, vy. Takhle je to dobrý? Máte nový talíř, ne? Švejky pořádně. To jsou nový nebo starý? Já totiž už nepoznám dnešní době. Je to nový, to nevím. Tohle by se dnešní době prodávalo ty blámo. Nechceš masíčko? Ty blámo? Ty jsou starý 30 let. Tak ale kousek. Ale made in Čekoslovách. Já ty vole. Pálí to. Pálí to. Niku, já musím pochopit. To je největší odměna pro mě, když všem chutná. A když jsou všichni dobře najezené. Dobrá řepkočka. Když se dali tady do městy způsobně papá. To jde hezky, šel tou lidičkou. To Adélka jak futruje, hele. Adélko, futrovačka. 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 Tak, jak to bylo ve Vietnamu? Jo, počkej, pro pana to natočím, pro pana. Mor, ha, ba, zo, ha, ba, zo, ha, ba, wo! Good night.
dort, Adélko? Chceš už dort? No. Dort. Adélko, tohle to fotografování, jo, prostě to je tradice naší rodiny. Ano. Na to si musíš, Adélko, zvykat tady u nás, protože my jsme bláznivá rodina. Rozumíš to, jo? U nás to není jen tak. A ty do ní patříš, do té bláznivé rodiny. No, jasně. Dort. Tak zakřič dort. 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 Krájíme. Krájíme. A víš, že Martina, tam máš 34 napsáno. To je totiž univerzální rodinný dort. To je univerzální, to totiž... hele, tam je. Hele, já jsem ukrala moc velký kousek, počkej. Uděláme takový menší. No, to... A to je jedlej, Adel. No, a že to jde hezky tím dlouhým nožem. To není souměrný hmoty, to je... A on je tuhej totiž, víš. Tak proto to jde. No právě, kdybychom to ale fotili, kdybychom fotili ještě takových čtvrt hodiny tady tyhle, tak by už to jde. Už by byly. On oschne. Když se to všechno vyfotí, tak oschne. A Adélko, dostaneš jako první. Petr s náma ze všema. A já ti ho už dám. Já ti ho už, Adélko, dám. Žičku. Ale má opravdu teda trpělivost. Děkuji, já. Dortíček je tady, tak asi nemůže dočkat. Tak pojď, já vám dávám další. Kdybyste chtěla jít na nějaký webový stránky, jiný než YouTube. Já na ně nechodím. Adel, to je dovnitka, viď? Najít. No já nic tam nemačkám, já vždycky všechno najdu. Velikosti, tady to třeba žít. Ale kde to najdeš? Další. Další, na příslušném okýnku, který tam nějaký. Tak tady jde dort. Jsou tam papírový tácky. Tak já nevím, tak ho někde No, tak se mi podařilo zachránit aspoň kousek dortu. Normálně, hele, tu naší holku, jo, malou, Adélku, jsme tam nechali samotnou, tak ono by ho celý spucla. Jo, no, dobře, že jí chutnalo. No, ale hele, dortík, která se povedl. A ten není kupovaný. To dělala babička Uvalská. No jo, zatím umí výborný dorty. A? Je, ten je výborný. Ten je výborný. Páni, on si tomu musel uvařit kafe. A já mám. Ale těch darů, co jsem dostala, člověče. Prachy, chlást, vouchery, květiny. A taky takový obrovský balík, člověče. Počkej, já vás jenom navnadím, jo? Já vás jenom navnadím. Hele. Ani uníst to nemůžu. Počkej. Ten dáme zatím odložený ad acta. Ten přijde potom. No kořálku, hele. A i tohle to jsem dostala. A teď nevím, jestli od Denise nebo od Martina. Ale to je jedno. To je celkem. Prostě rumy z Dominikánské republiky. Jo. Sousedka přinesla irskou. A tady je tenhle ten druhý rum. A to jsem dostala vlastně od toho. To jsem dostala... od Denise jsem dostala. Od Denise jsem dostala tenhle ten dominikánský. A od Pavla s Alenkou, od mýho dědy pražskýho a babičky pražský, tak jsem dostala tady ten rum z Dominikánské republiky, jo? Hele. Jo, jo. No jo. Je to špičkový. Je to špičkový. Někam spadlo, to je jedno. Miloš Veselý mě poslal superdík 1000 korun s gratulací k mým narozeninám a ještě s přáním, abych jezdila bez nehod. A prý je to příspěvek na nějakou podzimní čundrařinu. Já vůbec, člověče, ty lidi mají obrovskou fantazii, jakože na podzim bude nějaká čundrařina. No ale co když to nebude čundrařina, co když to bude trip? A nebo to bude vůbec něco jiného. Jo. No v každém případě, pokud se zadaří, tak něco bude.
A pokud se nezadaří, tak nesmutněte. Nicméně ovšem penízky šoupnu do štrozoku. Díky, Miloši, díky. Kousnu do rtu. Jo. Byl jsi superník. Mě poslal Michael Seidl. Jo. Michael Seidl, tady 249 korun. S poděkováním a samozřejmě s gratulací a s poděkováním za super vlogy. Já jsem ráda, že se vám to líbí, čověče. Jako, kolikrát, jako, to je fakticky, to jsou snímky jak pro náročného diváka. A já věřím tomu, že vás většina, ti nároční diváci jsou. Protože jinak by to, kdo by to vydržel všechno, že jo? Kdo by to vydržel? Takhle, děkuju moc krát za super dík. No, 249. No a ještě tam dáme další super dík. Mi poslala Léňa Schomutová 500 korun, tedy Lenka Valentová, jo, pravým jménem. 500 korun, děkuju ti, Leni, a píšeš mi hodně zdravíčka, štěstíčka v rámci gratulace k mým narozeninám, děkuju moc krát, a že prý s tím super díkem mám naložit podle mýho nejlepšího, jak bych řekla, vědomí, svědomí, ty to píšeš jako podle, jak jsi to tam napsala, čověče? No podle mě, abych si jim naložila. A já s tím naložím. A víš, jak s tím naložím? Šoupnu to taky do štrozoku, protože až dřív bude víc. Tak si budem bát velká nic, nikam se vyrazí. Jo. Čověče, tak super díku. Díky, Leni, díky. Těch super díku je tam fakticky ještě hodně. Děkujeme to vám. Trošku takovou pauzičku, superníku, aspoň na chvíličku, tak si dejte merci. To jsem dostala dneska odpoledne. Tam se pojedeme podívat taky za chvilku, jo? Do pivovaru Libertas. Ale předtím bych ještě chtěla zmínit další dárek. Já jsem dostala od Martina. A od něj jsem dostala voucher, který se česky řekne poukaz. A je to, prosím vás, dárkový voucher, teda dárkový poukaz na camel trekking. No jo, tak hele, když je to voucher, tak je to camel trekking. A kdyby to bylo poukaz, tak je to poukaz na procházku s velbloudem. No ne, představte si živýho velblouda, že jako dostanete a jdete s ním normálně na vejlet. Hele, a to budu absolvovat já. A samozřejmě, že kamera bude se mnou. Že Martin má vždycky takový originální dárky. Tě. No. Bude to velice zajímavý. Velice zajímavý. No. Tak já mám jeden super dík a půjdeme se podívat do toho pivovaru, jo? Jo? Další super dík v této sérii, samozřejmě, že není poslední, jo? Tak mě poslali kluci Davídkovi 200 korun. Tady je. Abych si ho prej v rámci gratulace k mým narozeninám užila co nejlepším užitím. Takhle to tam bylo nějak napsáno, že jo, kluci, že jo, že mám pravdu, že jo. No prostě mi přejete, abych si ten váš superdík užila přesně tak, jak si ho užít chci. Je vám jasný, že vám řeknu, že teď skončí ve štrozoku, že jo, protože teď jako prozatím jako nikam nejedu, jo, ale prostě v rámci nakešování bude potřeba každá koruna. No to víte, že jo, to je jasný. Tak hele, zdravím Moravky, Budějovice, jo, to jsou moravský Budějky, teda takhle obráceně. Zdravím kluky Davídkovi a díky za super dík a nebojte se, že ho nějakým způsobem promarním. Ten bude využitej na maximum. Tak, a přátelé, a my se teďkon budeme podívat do pivovaru Libertas. Nemusíme se přesouvat vůbec jako o den zpátky, protože vlastně jsem tam byla ještě před pár hodinama. Tak koukejte. Tak pokračujeme v neděli, přátelé. A přesně tak, jak jsem včera říkala v živém streamu, pouze dvě piva. Ty si nevypiju samozřejmě sama, ale mám tady, a na ně budete určitě zvědaví, mám tady rodinu Brožíčku. Zamávejte.
To jsou mý donateři, který mě vždycky si sednou k té televizi, jak jsem to říkal na začátku streamu, že jo? Nachystají se chladíčky. Ano, přesně. Jo, co ještě k tomu? Pitivo. Pitivo. No tak pitivo je vždycky pořád. To je vždycky pořád. A ještě tu mám gratulanty. Tady paní Svobodovou z Kolína. Ano. A pana Ajdrna. Řekla jsem to správně? Ano. Jo, řekla jsem to správně. To jsou mý další gratulanti, no a já jsem jim slíbila, že jim ukážu, jak se připíjí na Lenina. Vy to neznáte všichni, že jo? Neznáte to. Lenin! Otřepanej for, ale vždycky zabere. A to jsem jim ještě neukazovala myšku. To neznáme. To ne, neznáte, jo? Myšku. Protože lidi se mi ptají, jestli mám nějaký tetování. A já jim říkám, že žádný nemám, protože se mi to nelíbí. Ale bývalá přítelka mě akorát donutila, abych si nechala tady vzadu vytetovat myšku. Tady, počkej, tak jestli ji uvidíš. Vidíš jí? Ne? No tak to asi utekla do díry. Je to výborný. Pivovárku, která se povedla, jo. A jsem ráda, že jsem si i tuhle tu neděli prostě užil. Akorát fakticky jenom dvě piva, protože střízlivým. Zítra nechci mít žádný problém. Protože to by byl malér. Jenomže já si tohle to dokážu ohlídat, jo. Tak bacha na to. Další superdík mě poslal Milan Dočekal 200 korun. Hele, hodně zdravíčka, štěstíčka. A tenhle ten superdík mám prej použít na něco úžasného, pěkného, krásného. Milane, zcela určitě bude. Bude takhle využit. Něco krásného, pěkného. Třeba ti přijde pohled. No, co já vím, že jo? Díky. No a já si tam sednu zase zpátky za stůl, jo? Protože já jsem to tady vzala teď trošku jako tím pohledem, abyste taky viděli, co je tady kabelu. Tady je prostě kabeláš. Šílený tady. No jo. Binec tady, studiovej. Jo. Takže ten balík, který jste viděli v tom videu teďkon, jo, z toho pivovaru, to jsem dostala od rodiny Brožíčku. Je to ten balíčos. Kytičku, tuhletu krásnou, od paní Svobodový a od jejího přítele a je tuhletu čokoládičku, merci, takže já merci, děkuji taky. Balík si otevřeme, prosím vás, až na závěr, protože teď musím zmínit další superdík a ten mi poslal Marek Kalnický ciziny. A píše mi to určitě, jako poznáte, z jaký ciziny. Poslal mi 5 euro a píše, želám vám, paní Jarka, hodně štěstí a úspěchů. Ať se vám všetko darí, Marek Kalnický. Já to možná neříkám přesně tak, jak to bylo napsané, protože nemám tady žádný tahák a já se snažím si ty superdíky prostě jako vstřebat do hlavy, jo, abych to nějakým způsobem prostě odprezentovala svýma slovama, že jo. On je to nádherný si to přečíst počítače a tohleto, ale zase na druhou stranu, jako daleko lepší je to si to nahrát do hlavy, abych to tam pořád měla. Takže Marku, já ti moc krát děkuju za tenhleten příspěvek. Byla šťastí a zdraví a to je to nejhlavnější. Marek Kalnický.
jedeme na další superdík, protože až uděláme všechny superdíky, tak otevřeme balíčos. Krásný den plný gratulací mi přeje Tomáš a posílá mi 200 korun. Na dobře najezené, no tak to je základ, takže asi patrně tady udělám výjimku, že to nedám do štrozoku, ale že si něco dám na dobře najezené, když teda můžu říct, že já jídla mám plnou lednici, jo. Já vždycky na tyhle ty oslavy nakupuju mega a potom toho půlka zbyde, ale nevyhazuju. Takže já budu mít tady celý týden co jíst. Už teďko užírám své výborné jednoubky, jo. Za chvilku budou pryč, nezbydou. Takže Tomáši, moc krát děkuju a ještě píšeš, ať to použiju na cesty. No tak počkej, tak já to možná použiju na dobře najezené na cestách. Jo? Až teda vyrazím. Tomáš, díky moc. A jedeme rovnou na další superdík, ať to má nějaký švih. A právě, že tenhle ten další superdík mě poslal Brňák. Tomáš Jochman poslal mě 129 korun a píše mě, že už mě sleduje 5 let. A první jeho video bylo, když jsem měl nějakou výlukovou linku na jako nějakou 81. To byla asi nějaká 81. Bylo to tam napsané takhle správně? No ne. Zmiňoval jsi se o Libenském mostě, že tehda, před těmi 5 lety, protože oni se ty Liben nějaký zavírali vícekrát. Takže jsem se zmiňoval, kdy už to konečně bude opravený. No, zatím je to rozkopaný, ale tím, že je to rozkopaný, tak je jasný, že se tam Tomáši něco děje. Jo? Krom samozřejmě tyhle zmínky o Libenském mostě, tak mě přeješ taky hodně zdravíčka, štěstíčka, no prostě gratulace, tak jak má být. Díky moc za příspěvek, 129 korun a sleduj mě dál, protože jako tady. Ačkoliv už teď netočím ty Ježíš Maria, já se budu muset napít, ale to bych se musel napít tady vody z kytek, protože jsem už dokončila limonádu, budu se muset udělat čerstvou, protože to byla výborná. Že jsem dokončila před lety natáčení tramvajtoulek, tak samozřejmě jako o nějaké takové aktuality z toho provozu, tak prostě to nepřijdete, že jo. Už jenom v rámci toho, že víte, že jsem dobře najezené, jo? Je to ono, že jo, tak. To je ono. A máme tam ještě pár těch superdíků, tak jedeme dál. A pro nedočkavce, co je v tom balíku, tak už radostná zpráva, protože ne pár, ale druhej z páru. Honza Sedláček mě posílá 150 korun. Příspěvek na cestování. Že prej moje cestovatelský videa jsou úžasná, no tak to mám radost, protože vlastně de facto ty cestovatelský videa jsou podle mě ty nejcennější. Už jenom to, že vypustím z hlavy prostě tu práci, jo, a je to prostě, jsem úplně jiný člověk, protože v práci musím být soustředěná. Když to tady se nikam nehodím a všechno je to prostě to a poznávám nový věci, nový kraje, nový kontinenty třeba, ale no jasně. Honzo Sedláčku, děkuji ti za 150 korun. Já vůbec nevím, jestli jsem ukázala. Jo, tady to je, jasně, já bych zapomněla. Děkuji moc krát a zcela určitě tohleto využiju. No a teď teda jdeme na ten balík od rodiny Brožičku, protože to jsem taky sama zvědavá, co v tom je. Co v tom je? Odstřihnu tady happy brazdejky. To je hezký, no. To se ještě dá použít třeba. Takže jednu, počkej. Ještě tu druhou. Happy brazdejku. Ono to tam má ten nápis taky, no. A 59, to už tady mám někde. Jsem sundala. To už spadla z toho. Tak. To jsem teda fakticky zjedala necinkej tady. Jak na lesy. Já to takhle vezmu, načnu to nůžkama, abych to tady ještě neschodila, ty kytky, tyhle. Ještě to by bylo vody tady. Tak počkej. Ještě jsem si dala ty nůžky. Já to taky nastřihnem. Ježiš, to je zabalení. To je zabalení. Jo. Tak počkej, no to jsem zvědavá. Je. Tentokrát to nebude trénit toto len. Ježišmarja. Co to je? Je. To je hezký papír tohleto. Ale on asi tady už je natržený. Čekej, on už je natržený.
Vždycky na Vánoce, ne? Vždycky babička. Netrhejte ty papíry, hoči. A vždycky to první, co bylo, že to rovnala, jo, a strkala to rovnou do igelitky. Zabalila to teda festovně. Strkala to do igelitky, aby to mohla zase na následující léta, ne na příští rok, ale na následující léta použít, ale já se na to asi vykašlu, protože to takhle celý odtrhnu, abych se dostala takzvaně k jádru pudla. K jádru pudla. Tam to je to na děti, je to pěkně těžký. Hensa teď ukáže. Doufám, že to... Jo, ale je ta krabice je takhle nahoru. Ježišmar. Dobrý. Všechno to drží. Tyjo, Ježišmarja. Tak počkejte, je v tom průvodní dopis a hned se na to mrkneme. Tak, milá Jarko, přejeme vám a la rodina vše nejlepší ke krásným 59. narozeninám. Hlavně hodně zdraví, spokojenosti a pracovní úspěchu. Těšíme se na vaše další nové natáčení, které vždy pobaví. Mějte se krásně, Brožíček Daniel a celá rodina. Takže já vám moc krát celou rodinu Brožíčku děkuju. Ježišmarja, abych se tady vešla. Tady je obálka. Jo, ale to je tvrdý. Moc krát vám děkuju, protože jste mi udělali radost. No a co se natáčení týče, tak to proběhlo dneska, tak já si věřím, že jste se aspoň trošku tím videem pobavili, nejenom vy, ale všichni okolo, jo? Že jo? A to nejenom vy, ale taky samozřejmě moje rodinka, že jo? Martin s Kačkou, Deniska, Nick, ta, jak se jmenuje moje dcera Denisa, Pavel s Alenkou, že jo, děda Praskej, babička Praská, babička Uvalská, no, sousedka Jonka z Plzně. Takže jako prostě jsme si to prostě všichni užili, jo, perfektně, no. A Bernadeta se tam taky myhla, jejich pes od Denisy. Tak hele, poslouchejte, a já, jo, počkejte, co je tohleto, člověče? Podívej se na to. Co to je? Desatero přikázání. Tyjo, co? Ono to hraje. Hele, ale já mám strach, tyjo, že když to tady přehraju, takže zase roboti vyhodnotí, že to jsou nějaký autorský práva, jo? Takže to radši nebudu otvírat. Já si to přečtu potom, jo? To bych musela slomit zvuk. Ale jestli je to hrací desatero přikázání, tak to bude velice asi zajímavý, jo? Ale nebudu to asi kvůli autorským právům moc dát jako do videa, jo? Jako, protože kdyby v tom bylo něco, co by generovalo, protože to má ta firma, že jo, a to by se nemělo dávat, jo? Ale děkuju, počkej, takže to si potom, to je vlastně pro mě to přikázání taky, jo? A teď se podíváme, co je tady další. Do auta vůně, špička, tam ono toho tady je. Ježišmarja, podívejte se na to. Do vlaku vínečko, protože rodině Brožičku patrně sleduje, jak jsem jela do Maďarska, jak jsem si v jídelním voze dávala vínečko, jo, vidnice, takže tady mám zásobu vínečka do vlaku. No to je věc teda, to je věc. Samozřejmě tohleto je taky, co to je? Sladký chili a pepřový, tyhle ty, no tyhle tady, počkej, to jsem už tam, to mi tam spadlo znova, tak jsem ukazovala, co je tohle? No mraky koření, podívejte se na to, jo, na kuře a na různý, no tak to prostě musím probrat v extra volgu, jo, prostě. Amudzenka, fušen, to je ta hrušková amudzenka, jo, mě se to sem nevejde,
jsem hořický trubičky. Je. Pudink. No to je výborný. Ještě jeden. Ještě jeden. A jaký? No malinovej. Aha, malinovej. Děkuju. Co je tohle? Pocky. To jsou pocky, tak to vyzkoušíme v tramvaji. Další, hele, republika. No ty vole, to... No tak to je balík teda. To je balík. Jedny tucky, druhý tucky. Malinový biskvítky. Tady to jsou taky nějaký bonbony, to ani nevím, co to je. Milka malý řezy. Ježišmarja, počkej, počkej. Toto, ne to. Tady jsou další milky, rodinný balení, to. Ježišmarja, děti. To jste se teda jako praštili přes kapsu. No podívejte se na to. A tohle to už můžu vysypat. Protože to jsou různý, nebo já to radši vysypávat nebudu, ale to jsou různý sušenky. Jo. No, ježišmarja, mě to padá. Podívejte se na to. No tak teda, přátelé, já dneska asi neusnu. Já dneska neusnu. Ještě, že jdu zítra do té práce, protože tohleto, to jsou teda takový kalorický bomby. Nevím, to tady budu konzumovat půl roku. A to jsem si říkala, že bych si měla dát nějaký předsevzetí, že jako budu hubnout. No můžu, přátelé, já hubnout. Já můžu být jenom maximálně dobře najezené. Děkuju vám všem. Děkuju vám všem za gratulace. Děkuju vám všem, který jste se tady přes YouTube kanál a všude sociální sítě zúčastnili mých 59. narozenin. Já bych to tím a tím už uzavřela, že to tady musím všechno uklidit, zesortírovat a teda jako to je teda věc. To je teda věc. Tak to jste mi teda vytrhli. Jako mozek z hlavy. Mějte se fajn, užívejte krásnýho večera, krásnou neděli. A tady mám ještě, musím udělat ornung. Díky moc a čau, Jarka Broky!